Můžeme si zamávat. Takže kluci, máte dneska připravený pracovní sešit z matematiky dvojku? Zakryju tu nulu a 4x 7 rovná se 28 a přidáme tu nulu. My na poslední hodině si povídali o základních skladebních dvojicích. Kdo pak by nám dokázal říct, které dvě základní dvojice už pozná, nebo které, co tvoří základní skladební dvojici? Péťo? Podnět a přísudek. Výborně. Jo, nechte si to otevřený, i doma, i ve škole. A já vám to zapnu na dělení. Tak, teďka se vám to přecvaklo na dělení a můžete zkusit dělení, jo, i doma, i ve škole. Tak, daří se vám to? Jo? Super.